Ahoj děti, podíváme se na stranu 38, na úvodní žlutý rámeček a začneme číst grafický rozdíl úseček. No, tak počkat, půjdu na video a tady si řeknu všechno podrobněji. Tak, grafický rozdíl úseček. Vidím úsečku AB, nyní vidím úsečku CD. Tak a co se píše tady? Grafický rozdíl úseček. Provedeme tak, že narýsujeme libovolnou přímku a pomocí kružítka na ní přeneseme delší úsečku. Takže je to podobné jako u grafického součtu. Libovolně dlouhá přímka. A teďka která je ta delší? Tahle ta, mhm, ta AB. Takže délku úsečky AB vezmu do kružítka a od bodu x od počátečního přenesu tu délku a průsečík nazvu bodem y. Tak, od koncového bodu úsečky přeneseme kratší úsečku směrem k počátečnímu bodu delší úsečky. Tak, to je lepší vidět. Čili do kružítka vezmeme tu kratší, v našem případě délka úsečky CD a od konc... jo, aha, zadu od koncového bodu, jako by zpátky k začátku, no jo, když odčítáme a průsečík je bod Z. A tady máme úsečku XZ. Úsečka XZ je grafickým rozdílem úseček AB a CD. Zapisujeme XZ rovná se AB minus CD. Jo, tak tohle to je grafický rozdíl. Tu delší úsečku, délka úsečky, to je delší, v našem případě AB, jsme přenesli a od ní jsme odzadu odečetli tu kratší. V našem případě to byla délka úsečky CD. No a ten grafický rozdíl je ta úsečka XZ. Správnost grafického rozdílu si můžeme zkontrolovat měřením. Potom pro délku úsečky XZ platí délka úsečky XZ rovná se délka úsečky AB minus délka úsečky CD. Takže si to jdeme prostě přepočítat, jestli to máme dobře. Tak, čím začneme? No asi délku úsečky x, z. Čili toto jsou 2 cm. 2 cm rovná se, a jak jsme se k ním vlastně dostali? Délka úsečky AB, takových 5 cm, je to možný odhad? No jo, jasný. Takže 5 cm a od nich, od těch pěti cm, jsme ubrali odzadu délku úsečky CD, a to jsou 3 cm. No a samozřejmě jsme se učili v první třídě 5 minus 3 rovná se 2, takže 5 cm minus 3 cm rovná se 2 cm. Tak takhle funguje grafický rozdíl úseček. Není to nic těžkého, jenom si vzpomenout, že při součtu jdeme dopředu a při rozdílu se vracíme.